Ahoj Martino. Ahoj. Jak se máš a co v poslední době děláš? Mám se krásně a připravuji se intenzivně na Eurovizi v Kyjevě. A co je právě teď nejzajímavější v tém životě? Eurovision Song Contest. Co děláš, když máš volno? Balím a vybaluji kufr. Kdyby ses měla popsat ve třech slovech, která by to byla? Věčný optimista, zbrklá, cholerik. Jaké je tvoje oblíbené jídlo? Grilovaný kozí sýr s brusinkami. Do jaké restaurace chodíš nejradši? V Praze nebo v Německu? Klidně na obou místy. V Praze mám ráda Maitreju a lehkou hlavu a v Berlíně francouzskou restauraci Brel. Kdyby se nás pozvala na večeři, co by se nám uvařilo? Možná tak salát. Jaká je tvá první vzpomínka v životě? Moje první vzpomínka v životě? Ježišmarja. To nevím. A jaká je tvoje nejoblíbenější vzpomínka v životě? Moje nejoblíbenější vzpomínka? Možná asi úplně jako nejprdlejší vzpomínka, když jsem ze ségrou zlobila a táta nás chtěl utopit v Bulčáku. Kolika jazyky se domluvíš? Tak samozřejmě česky, německy, anglicky, tak nějak a poco italiano. Kdo je tvoje nejbližší osoba? Moje ségra a mamka. A co nejdůležitějšího ses od nich naučila? Vážit si toho, co mám. Kdyby se sebou mohla na opuštěný ostrov zbalit tři věci, co by to bylo? Tři věci na ostrov? No, co bych se zbavila? Určitě asi iPad napěchovaný mou oblíbenou muzikou. Nějakou hezkou knížku a sluneční brýle. Teď se budeme chvíli bavit o hudbě. Jaký je tvůj první kontakt s hudbou? Nevím, když jsme se ségrou začali už hodně malinký, že jo, tak ve třech, čtyřech letech jsme začali bučit do piana a měli jsme takový rodinný jam sessionky s tátou. Jakou písničku jsi přehrála jako poslední? Poslední My Turn. Co nejradši posloucháš, když si potřebuješ odpočinout? Chetta Bakera. Co ráda posloucháš a nikdo by to od tebe nečekal? Jo, já nevím, já poslouchám pak všechno možný. Klasickou muziku taky ráda poslouchám. Jaká je tvoje nejoblíbenější eurovizní písnička? Píseň od portugalského zpěváka Salvadora Sorbala. A kdo je podle tebe nejhezčí zpěvák Eurovize? Portugalský zpěvák Salvador Sobral. Ale taky norský zpěvák Alexander Valman nevypadá vůbec špatně. A kdo má podle tebe největší šanci na výhru? To je samozřejmě Česká republika. Jaký je tvůj úplně nejoblíbenější muzikant? Můžeš klidně jednoho českého a jednoho světového. Nejoblíbenější muzikant? Mám ráda Dana Bartu z české scény a ze zahraničí. Já nevím, já mám spoustu oblíbených muzikantů, tak mám ráda třeba Adele. A zpívala jsi někdy na ulici? No jasně, že jo. A můžeš nám to ukázat? I need dollar, dollar, dollar is what I need. I need dollar, dollar, dollar is what I need. I need a dollar, dollar, dollar is what I need. A už nevím, jak je to dál. Co je podle tebe největší hit všech dob? Největší hit všech dob? No tak asi Billie Jean, Michael Jackson. Kdyby ses mohla teď vybrat jinou práci, která by to byla? Doktorka. A co je podle tebe nejlepší film všech dob? Krysy z temnot. Můžeš nám o sobě říct nějaký tajemství? Šmare, nějaký tajemství? Já nemám žádná tajemství. Jsem velmi otevřený člověk. Co nejšílenějšího jsi ve svém životě udělala? Nejšílenějšího? Zbalila jsem kufr a odjela do Berlína. Dobře, tak my děkujeme. Za nás je to všechno. Hodně štěstí. Díky moc. Ahoj.